Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii plnou překvapení, jak je přináší život. Bláznivé pátrání po ztraceném psíkovi. Nebo krimi o ženě, která po smrti manžela čelí jeho komplicům. Jeden děň pre starou paniu? Neviděli jste Bobíka? Nebo Řetěz? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.